A hlavně posloucháte pořad Rozjedeme to s Alčou a s mým dnešním hostem, kterým je Denis Chrpa. Denise, moje obligátní otázka, na kterou se ptám všech. Šel bys do toho znovu, do toho podnikání s tím, co víš teď a s tím vším, co máte za sebou? V žádném případě. Ne, to byl vtip. Určitě bych do toho šel znova. Myslím si, že to je prostě životní zkušenost, která je k nezaplacení. Jo. To už člověk pokud dvakrát se daří, tak je to všechno samozřejmě v pořádku. Přesně tak, ale i kdyby se nedařilo, pořád je to zkušenost a dávám to tolik do života, jo, že se o to vždycky odrazíte dál a no, měli byste se to odrazit. V čem myslíš, že jsi jiný? V čem tě to změnilo? Tak určitě to smýšlení, jo, celkově pohled na věc. Dneska si uvědomuju, co všechno zatím je, jo. To podnikání není jenom přijít, hodím webovky, nazdar, jo. Zatím je strašně moc lidí, kontaktů, schůzek a takhle a to všechno musíte zvládnout perfektně, jo. Ty u tohohle podnikání máš ještě svoji normální práci, tam pracuješ na hlavní pracovní poměr, že na plný úvazek. Ano. Jak se ti daří kloubit práci a soukromý život, když máš vlastně jakoby dvě práce? Večer. Máš na to ještě čas a energii věnovat se přítelkyni a jít se třeba někam bavit, nebo jenom padneš do postele úplně vyřízený? Tak určitě se snažím jí to i vynahrazovat a jak říká můj dobrý kamarád, kdo spí, brzo umře, takže toho moc ani nenaspím. Tak tohle bylo jedno pozitivní moudro tady u nás na M-rádiu.